No hele, takže dámy a pánové, já jsem teď v pokoji, ve kterým mě plácl ten duch prostě. Takže my si jdeme vzít zase nějaký zbraně, a doufám, že mi tady zase neplácne ta opice, teda ten duch. Prostě si nějaký zbraně. Kamo, co to je, proč se to ovládá tak blbě? Jo, to je ta zbraň, kterou jsem chtěl, Co bylo? To je jako opice. Počkej, a co to je? Komu mě to tady zabít? No, počkej. Co to je tady v tom pokoji? No a počkej, ještě si vezmeme tady tohle a tohle. Tak a můžeme si proto jít a jdeme je všechny zabít. Já si vezmu dvojku a taky tak. Počkej, já to použiju. Co to je? Co to tady je? Pomoc! Je! Pomoc! Tady máš všichni. Ne! Co to je? Já to musím dát pryč. Co to je? Mně se tady objevila nějaká věc. Někdo mě chce zabít. Může to přestat už konečně? Tam mě to vyplo mikrofon asi. Mně se vypl asi mikrofon možná. Ne, mě to ovládá za mě. Co to je? Ne, pomoc. A, dobrý už. Tak, ne, pomoc. Mě to hacklo asi. Prase. Co to je? Si to oddalím do kameru. Nové, pojď sem. Tak, hej! Mně nefunguje myš! Co to je? Proč nefunguje myš? Co to je? Ale mi nefunguje myš? No, konečně. Co to jako bylo? Hej! Co to je? Přestane. Někdo už konečně to dělat. Co to je? Co se to stalo? No, tak mě asi někdo hacknul. Co je? Co tam bylo? Co to je? Co to je tam? Co to tam je? Však jsem se připojil na tu stejnou hru. No to je jedno, můžeš to. Hej, ale prosím, přestaňte to dělat už. No, na chvilku, Co je? Co to je za server? Tady nejsou zbraně žádný. Nebo jsou, ale mě se to načítá. Co spadlo tady z budovy? Něco spadlo. Může to nebyl nějaký asteroid. Co to bylo? Au, co to je za kouli tady? Co to bylo? Počkej, tak já si chci vzít jinou zbraň. Proč jsem si vzal tady ty první zbraně? To je taková ta knížka, která má v sobě prostě ten led. Já nemůžu mít tu knížku, která má v sobě ten led. Au, mě to něco pláclo. Tady to je. Hej, přestaňte mě plácat. Gorila! Tady je se mnou. Je, ale přestaňte už. Kamo, děláš si ze mě prdel? Děláš si ze mě Dobře, nebudeme řvát. Nebudeme řvát, bude to v pohodě. Nikdo nás nezabije, určitě, bude to pohodě. Tady mě plácá gorila! Ona mě plácá na rameno! Teď tady dělá nějaký plšt, už to tady dýchá tak naraz. No, tak už to nedýchá. Co to bylo? Tak já tady mám fakt duchy asi. Něco tady šeptá zase mě tady něco. Tak já mám nápad. Dobrý, tak já tady mám asi duchy. Dobrý, další duchy tady mám. Letím, jdeme. Co to je? Mě tady přiletěla nějaká kšotovka na stůl. To je. Protože to nevidí. Jdeme si sem. Jdeme si dole. Jdeme si to na tom počítači ovládá fakt dobře. V životě nehrál na počítači. Hekuje, kámo. Hekro. Ale nakonec bych dal, že bychom někoho mohli. Třeba tady nějaký fanoušek. Víš, takovýho toho vtíka youtubera, kterého jsem hacknul. Toho mého kamaráda. Bylo super babička, to bylo fakt dobré. Počkej. Kámo, já chci někoho zabít! Víš co, co to je za zvuky tady v té je? Hej, kámo, mě se něco děje s počítačem. Co to je? Ne, kámo, ne, kámo, mě to nefunguje. Ne, no to chodí za mě, ne! Kámo, já jsem si zlomil. Já už to dělat nebudu. Zde je venku zlomil kolena, jak jsem to. No tak já mě tady fouká výdrazy. Ten nubra. Man je zdarma, ale to beru. Tak to je takový ten týpek, co dal takovou tu kostku a takhle mačkal celou království. Kamu nelítají mě tady furt peníze o něco, abych byl bohatý. Co je tam? Mě lítají nějaké kabely do pokoje. Dobrý, rozbil jsem je tady pořád. Mně už ani nefunguje mikrofon. Kamu, co tu mám tady duchy? To je ještě hroznější, než když jsem tady byl minule. Hej, přestaňte. Mě nahaní obytek. Já se musím schovat, doufám, že mě nezabije. Schovám, a teda někam jdu. Až tady někdo bude, čeho nemá bublinu, volej. Jsou nějaký papinky. Hej, umři. Peníze zdarma, to beru. Kamo, to si vezmu domů. Money, kamo.
Mám tady peníze. Nechám tady něco Martinkovi mít. Ne, ne, moje penízky. Nechte mi aspoň 10 korun. No, dej mi 100 korun aspoň. Prosím. Prosím, chci, aby mě padaly peníze z nebe. To má vybrenku, já tam půjdu, já tam počkám, až tam půjdu, ne? To potom mám vybrenku. Počkej. Až to bude. Tak, počkej. Dobrý. Tady je nějaká nabíječka. USB. Ne, počkej, dělej. Jak to? Asi jsem netrefil. Můžu mě víc. Dělej, pojď. Já jsem ho trefil. Fuj! To je. To je nějaká voňavka tady. Já jsem tady mokrý. Čuránky! Já mám na sobě čuránky, ale voní to tady. Když toho nebudu hrát. Já chci, aby tady byl ten duch, ale plácím mě po zadku nebo po ličku. Duchu, jsi tady, prosím. Halo. Je úplně mokrý mikrofon. Hej, duchu, vylez. Halo. Kde to škrtí? Kde tady plácá duch po škrtiče? Dámy a pánové, já jsem asi rozbil sluchátka, ale co je? No... si zahrát tady tuhle hru. Mě tady jste... Komu se rozbil počítač? Komu co to je? A dobrý, už se nezbyl. Kamu, ale mě tady jako plácl zase nějaký duch po dětkovi. Teda po rameni. Mě tady prostě plácnul, jako minule mě pláce po hlavě a teď mě tady uškrtil. Hele, už to funguje. Já jsem to tady musel spravit, ale mě to nějak nefungovalo. Co to je za 4 listy? To není 4 listy. Kámo, co to je? Co to je, kámo? Čau, Hexelget. Teda Hexeldo. Jsi živej nebo nejsi živej? Asi nebudeš úplně živej. Co mám dělat? To je záhru tady. Ty jako přijede mašinka, to máš? Asi mám jít celém, tak půjdu tam. Co kam vede tohle? Aha, jde zpátky, tam je něco jiného, dobře. Asi mě hra říká, že mám jít sem. Jdu sem. Teď mám nějaký quest tady. Co to je? Tady jsou nějaký prsa. Ne, je tady nůžky. Tady jsou nůžky, on mě to chce zabít. Kam mám jít? Kam, co to je? Kam, já nevím, kam mám jít. No dobrý, mě tady spadne nějaký Mario asi. A kam mám jít? Víš co, asi zabiju. Jaký kuprt. Nebo šel ten kuprt. Au! Kam oni mě tady hází něco. A proto mě tady vzadu. Hej, může mě někdo dneska věřit, co je tohle za hru? Jo. Hele, tak ale dejte tady aspoň těch 50 odběratelů, ať můžu konečně vysílat živě. Dejte like, odběr, protože mě tady, dejte mě tady aspoň těch 50 odběratelů za to, že mě tady pláce ten duch, zase po rameni mě tady uškodil. Takže na nashledanou.